Co všechno v dnešním díle uvidíte? To zde miliarda lidí. To je... My se chtěli pomstit to... PvPčko. You are killing machine, tak možná jsem to vyhrál. Ne, ty jsi třetí, jakože. Ale třetí. 5 kilů jsem dostal, to je dobrý. Tak čau, tady tady je Michal a Patiu Games. Čau. A vítáme vás u další minihry z dalšího serveru. Ten server se jmenuje CubeCraft a co jsi vybral za minihru? Minevare. Jo, a o čem ta hra je? Můžeš nějak přiblížit? Něco jako Party Games. Na Hypexlu, jestli víte, co to je. Já třeba ne, tak nějaký třeba pravidla, nebo to se tam dělá? Tam prostě různý, takový menší minihry a musíme prostě plnit. Jo. A chci se ta nějak představit fanouškům? Ani ne. Mně to řekni třeba kolik ti je, nebo... Mě jedená. Tak jo, čili já si pouštím stopky. Dneska máme úterý 26. července, 12:30 odpoledne, tak stopky běží a... Jak se vám připojím? Tady, na ty velký ceduly. No. Pojď třeba na... Víš tu druhou ceduly? Jo. No tak tam jdi. Jsem tam. Já. Jo, máme se, na tebou. Přičat. Jasně. 15, já 15 vteřin, takže dobrý. To je za chvilku. A co tady dělá? O, těch pavučin. Já ti to budu vysvětlovat, ty minihry. OK. Já mám nepece. Co to bylo? To. Jasně, já mám zase zapnout tu tady, to bylo ještě v rychlosti. Tak, dobrý. Tak, co to je? Microgames 3. Jedna. Začínáme. Co se tady děje? Musíš vyjít na ten vrch a šťouchat lidi dolů. Aha. Jsem nahoře. Zakroušné. Jsi to taky už king. Už nejsem nahoře. Smejte, spadni dolů. Dobrý, myslím, že jsem jako... Five let, no. No. Answer questions. 21 achievementů, sakra, jak to je? Já se nepamatuju ty achievementy. Asi jo. Já jsem dal, jo. Cože? Answer was no, tak kolik jich teda je? Vince som styka, co je teďka? Hide underbow. Musíme šťouchat ty lidi. Tve? What? Já jsem to přežil. Yeah. Paráda, co je tady? Hot potato. Nesmíš mít v tom v inventáři bramboru a musíš ji pořád někomu předávat. A jak ji předávám? Ne. Speed up. What? Speed up. A co se dělá tady? Stand on diamond. Musíš si tohle stomnout na ten diamant blok. Oši, ne, já jsem spadnul úplně dolů. Já právě dolů, sakra. Spadnul jsem dolů. What? A dobrý, aspoň jsem přežil ty šípy, aspoň něco jsem vyhrál. Azure Bullet. To je jaká? To je tady ta mis... Ne, nějaká, počkej, já už jim to je, jaká to je. What? Ona vždycky mizí. No, ještě to zničíš. Že? Jak to jsem jí dostal? Když jsem jí dostal? Mě to taky napsal. Mine Diamond. No, skvělý. Apis, železo, to... Jo, vykopal jsem to, zvládnul jsem to, jsem asi čtvrtej. Já taky. Jsem třetí, nebo počkej, já jsem první? Podle toho, fakt jo? Parkour a... Koláčky. Jezdění koláčky. Kde je parkour? Tamhle. Ty kraso, měž duchli, svině. Hej! Blbá jedna devítka, tyhle, tady to žduchání je tak děsně na dvě věci. Tak jsem to nezvlád. Keep running fast. Ne, dolů takhle. Ty kraso, to je rychlost, to je rychlost. Jsem u signboard, no dobrý. Co to je? Asi jsi stopnul na ten blok? Ne. Počkej, jaká má ta otázka? Ježišmará, on tady v chatu. Aha. Milk cow. A jak? Musíme nadojit kravu. Dělal jsem to. Já taky. Lava floor.
Musíš utíkat. Jasně, oh shit. Ne, já jsem spadnul do lávy, já taky. Sakra. Tak jak to vypadá. A jaká bylo trošku lak. There is like... Co to je? Proč mám tu věci u sebe? Počkej, si dělej srandu. Co máme udělat? To je jedno. Čekejte. Cože? Jump in the void, OK. A... Jak zapomněl, teď už padám. Co to je? Jo, taky na profile. Jej. Jo, nesmíme tohle, aby na nás zautočili, no to už jedno. Jasně, chápu. Hele, vyhnul jsem se, jsem jako ninja. Get most kills, a čím? Aha. Já jsem si vezmul sword. Kit selector. Jo, asi už to mám tak. Vidí, pojďte sem. Třeba ty jedičko. Pomoc! Ne, oni jdou po mně! Pržou po mně! Ty intička! Kde berou ty intička? Oni to mají ty kožený šmejdi. Aha. Au. Jako jsem zabil a někdo je za mnou, který mi vůbec nedává kill. Jo, tady jsi. Hej, to jsem já, když tak. Já vím. Dobrý, jeden. Dobře, nechám tě. Budu hodně. Okay. Bacha, lámata. Tady někdo lítá. Já jsem to viděl teďka. Tady šmejd, pojď sem. To si já jsem. Ty dráčku jeden. Dráčku kvůli hrášku. Ne, co je zase za mnou? Jak můžu dostávat damage od ten týče, když jsem kilometr od nich? A nepochopím prostě. Bacha. Já mám 3 HPčka. No, já mám půlku. Ne, umřu. Já umřu. Mám půlku. Já mám jedno. Hm. Dobrý. Ok, no tak se mě zabíjej, no. To je jedno. No dobře, já mám půlku, jestli ti to potěší, tak za chvilku aky umřu. Spečko. Potěší. To mě naučil se critical. No, gratuluju. Respawn. Aha, on ještě hraju. No, já nevím, kolik je. Hej, já se ti zapomenu jednou, co děláš? Víš, mejde. No, kvůli vás po mně jde horší. Horší, tyhle, mě to bukuje. No, aspoň ten, co po mně šel, taky chcípnu. Je, tyhle, tak to jsem to udělal ti čestný. Ty na mě někdo dává zase ty TNTčka. Jo, a po mně tady zase jde miliarda lidí. Je. My se chtěli pomstit. Ty TNTčko. You are killing machine, tak možná jsem to vyhrál. Ne, ty jsi třetí, jak už je. Ano, třetí. 5 kilů jsem dostal, to je dobrý. Jo, a hra skončila. Tak. Vyhráli nějaký, půjdeme na další asi arenu. No, tak jdeme znova? Jop. Tak, vy si, ale jsme byli na stejno. Jasně, zas. Tak, jdeme, tam je plno, pojď do ty trojky. Tady. Jseš tam? Trojka. Asi už jo. Tak jsem se vás zkusil připojit, jsem ve trojce. Nevím, jestli tady seš. Jo, jsem tu. Jo? Jo, tam message dobrý. O Pokémonku fakt kámo nehraju. To jako to mě fakt nechytlo. Jsem vůbec nepochopil, o čem ta hra je. Mě to chytlo a já vím, o čem to je. No jako já vím taky, o čem to je, ale vůbec jako jsem nepochopil, co na tom všichni vidí. Já už jsem level 9, myslím. Turn in 10 minutes? What the fuck? Musíme dostat ty nuggety. Musíme dostat nuggety. Dobrý. Mám 8. Já mám 4. Ne. Filet, no. Sakra. No, 8 jsem jich získal. Ty tak tenhle mini hra je nová, co jí skoro nikdo zůstane. A zůstane poslední, kdo zůstane, no tak. Já jsem King a zůstanu. Drž shift. Proč? Aby tě moc nezhodili. Jasně, pochopil jsem. Ale já shodím je. Šmejdi, já nemůžu hitovat. Umři. Umři, šmejde. Ona jak je teďka ta nová jedna tohle. Aha, dobrý, tak asi jsem to nějak zvládnul. Tak je... Jo, musíme se nastavit nahoru. 10 bloků. To je lehký, to je easy peasy. Počkej, budeme se stavit ještě nahoru? Jasně. Jo, dobrý.
Stanton Kiant. Jo, tohle, kde to je? Speed up. Zase speed up. Ne, milk. Jasně, už měl zůstat. Aha, jasně. Milkův. Zase blbá krava, která má mlíko a... Tak jsem to dal čtyřikrát, no. Tam ještě něco. Skullition. Ah, loot chest, jasně. Sračená čestka, what? Chlapče, chlapče, sekirka má větší damage. Jak meč. No, jsem asi první mrtvej, no. No. Tak, já jsem už umřel taky, jestli ho potěš. To je něco jako survival games. No. A dáme tady zrovna jeden spadnul dolů, další tam spát. Fajn. Move, 15. Yes. Jasně, tak. Jo, yes, okay. Aspoň něco. Mám získal modrou orchide, ježišmarja, to je která? To je taková ta... Dobrý, už jsem to asi zůstal. Aha, jo, mám nazbírat co nejvíc, jasně, pochopil jsem. Speed up. Jusen bolt, tak jo. Solve. Solve. 9x7 je... Jo, 63. Ah, dobrý, no tak. Přecvakl jsem se. A Anvils, aha, to prčí. Jo, no, já jsem taky mrtvý, jestli... Jak ti zasáhla, ti to nedalo nic? Jo, já za něj možná koukám nahoru, sakra. Asi jo. Mám chytit 5 emeraldů, no. Aha. What the fuck? Jo, to můžu, že jsem nesměl mít 15 FPS. Jak to mám chytit ty emeraldy? Kuňa tady přes ně lítám jak blbec a nic. Já mám 60 FPS. Aha, až jsem bomba. Okay. Já mám už 3. No, tak aspoň ty 2 jsem získal, no ještě já nevím, jak vykopat emerald, what? Ne, co to je? Jo, už, počkej, emerald, aha. No tak, nic. Mám to. Máš? Gratuluju. Ale já ho nemůžu najít zrovna teďka. Sakra. Tak to je někdy, že tím místem, kde jsi. Tak nějakých 5, mám tam nějaký číslo 5, skoro, no tak. Birch sapling. Jo, musíš, aby vyrostl ten saplink. Jasně, já musím ho i sklidit, ten strom. A pak ho sklidíš. Pojď. Sakra, poslední blok. Já taky, no. Tento do diamond. Si děláš srandu, oni mě chodili do kolíku. Co si děláš? Takže mi hodí jak 50 bloků, si děláš srandu. Jo, no. Ale měl, napsal mě to success, tak asi dobrý. Keep running, no, tak okej. Okay. Ty krásu, čo to je rychlost. Dobrý. Ano, už to. Get most kills. Boss game. Mě aha, to vyhodilo. Jasně, takže pojď. Ne. Tak? Mě to vyhodilo. Jo? Jak úplně ze hry? Jo. Víš, a potom pej na video. Tvé hachu, co děláš? Pacha, TNT. Ptáni když mi jde, ty vole. Mě zajímalo, kolik mu zbylo od HPček, to schválně by mě zajímalo. Může když mi jde, aspoň ty. Hele, to je blbec, jsem se zabije vlastním TNTčkem. To je ale vůl. Tyve, hej, on jde furt po mně tady ten šmejd. To je hajz. No počkej. To už moc nezbývá, podle mě. Hořím! Ty mě to spavne v lávě, to si děláš srandu. Ty vole, jak mě to mohlo spavnout v lávě, co to je? Zase! Hej, ten... A dvě věci tady ta hra. A mě nebaví. Jako prostě, já než se z té lávy dostanu, tak mám půlku. Že jo? Oh-oh. No. Šmejde, pojď sem. No, pojď sem. O.I. Já nemůžu jitnout. Sorry, Iris, to nebylo na tebe. Dobrý, mrtvej. A, šmejde. Příště si radši zahrajeme Party Games.
Taky bych to tak viděl. Tyve, já jsem ho on byl v hlavě a on se jednou z ní nějak vybuknul, to snad ne. Dobrý, zabijte se navzájem. Na. Ochu, ochu. O, i pojď sem. Kolik vám tam ještě zbývá kolu? Ne, já jsem v rohu. Aha, killing machine jsem. Kolik to už skončil? Zase třetí, paráda, pojď. 4 killy. Je to dobrý, jak jsem třetí. Tak, jak se dostanu na lobby? Aha, to je dobrý. Už jsem chtěl psát lobby. Tak, kde jsi? Tady. Tady. Tak já jen tak. Co je tady to? Tak zkusím teďka něco jiného, zase nějakou jinou minihru. OK. Půjdeme na ultra hardcore. To je která značka? Co to má za značku? To je to zlatý jablko, ale ono to trvá nějak 20 minut. Máme na hraně 14, takže to by tak akorát mělo být, nevím, máš čas? Jop. Aha, server ještě. Aha. Škoda, parkour taky, tak. Pojď na Egg Wars. To je... To je takový to vajíčko. Vajíčko. Jaký vajíčko? Je tohle? Dražší. Dobrý, jsem tam. Jsi taky? Jop. A kde jsi? Aha, my asi zase nejsme na stejném lobby. To bylo co? To pojď bylo... na lobby 3, ne? Já jsem na 14. Takže trojka, počkej. Nebo to už ukončíme. Jsem na trojce? No, tak počkej, dáme ještě tady to, potom už tak. Nebo dáme Lucky Wars. To je taky slen. Tak dáme tady to, ne, Egg Wars. Tak, kam nebo jdeme? Dáme Lucky Slen. A to je... To je taková ta huba. Jasně. Jsem na... Ty... Aha. Texture pack, tak počkej, já se ustávám. Texture pack, počkáme, se mi stáhne. Thank you for installing the Resure pack. You can now play game. Já jsem na šestce. Lobby. Lobby. Mě to vždycky hází na premium lobby. Jo. Tak, kde jsi? Na šestce a jsem předtím. Před těma tabulkama, že? Tady seš, už tě vidím, jsem za tebou. Jo. Okay. Tak, kde jsou ty tabulky? Tady. No, ale ona. Tak kam jdeme, tak? To, poslední. Co jo, tam? Já si beru Variorea, Predator a... A tady. Já přeji, že po týhle, že to asi ukončíme. Jasně. Tak, budeme tlumit, nebo tak. Ježiš, zombík, co to je? Jdeme nějakou TNT vamp, co to je? Já jsem se vykopal bok, ale jsem tady spawnul zombík, no tak díky. Oh, not good, tohle není dobré. Tohle není vůbec dobré. Co to udělalo? Dobrý, no tak jsem vykopal další bok a tady se udělala díra. Kudy se jde dolů? Prosím něco normálního, hlína, hezky, dostal jsem hlínu. Tak to je fakt, já mám nějaký Dragon Breath vent a TNT vent. Teď se mám vstatěl dolů. No dobře, že jak se vstatě mám dostat, ty kráso. A je nic, prostě. Já ani nemám krumpáč. No, já jsem dostal 30 hlíny. A dvakrát mě to tady mám zabilo, no, tak si stěžuj. Oh, slime, zrovna spadne dolů. To jsou fakt asi dobrý věci. No, dáme ještě něco nahoře, počkej. Protože já se dostanu, už vím. Já už vím, jak se dostanu, jako jenom. Jo? Zničnu ten Island. Logika. A jak? 3 enderperly. No, alespoň něco. Máme druhé, přemýšlím, že máme zajdu, tyjo. No, co je tam, máme to třeba? Máme to co je, počkej. Pojď. Já si zatím natěžím. A, Diamond Block. Co to je? Slime Hand. A co to je? Tedy klikneš levým na myši, tak to něco udělá na přátelé. No, to prda. Co je za stůle to? Dobrý, umři, když jsme ji nemali. Oh, co je hitlo? Je něco hitlo, no něco.
Shit, vás se spawnuje ty slimy. To on je tady Blaze. Jo, já ho vidím tamhle, jak lítá. Aha, 11 vteřin, OK. Kve, ten Blaze mě se střelí dolů ještě. Tady na mě čumí. Tak se ho nevšímej. A čím mě zase někdo zapálil? Asi ten Blaze ne. Počkej, já ti uteču, haha, já mám perly totiž. O, oh, tady je ten Blaze. Tak tohle nebude dobrý nápad. Spadni ti. Spadni. Spadni, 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 spadni. Ne, já nechci dolů, ty spadni, ty spadni. Oni teď můjou dva. Jej, srandu. Ty vole. Hej, to není fair. Hey, game forever, gameplayer for your server, kill it me your. Blbá je na desítkové a je PvPčko. No jasně, já oni jdou ze zadu. Ty už jsi spadnul? Jo, tak prostě ne, jako. Tak víš co, jemu tam zbývá jeden blok a schodil by sem jednou v diamantovým brnění dolů, prostě rukou. A ne, mu tam musel být ten jeden blbej blok. Tak to asi ukončíme. Asi jo, tak počkej, tak hledáme. Okay. Leaf, Lea. Lea. Ve, leaf. Tak. Tak je vůbec. Moje 2.54 a stejně tak za 10 minut budu muset jít, takže to už asi ani nemá cenu něco rozjíždět. Se to informace, tu takovou tabuli a... Jasně, nevím, že kde jsi, já jsem na 6. Já taky. Aha, tady jsi. Pojď na to info. Jasně, však. Dobré. Můžem? Yep. Tak lidi, jak mi to teda panečně ukončíme, děkuji vám za schvílnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte o hodnoty, rádi se vaše hodnocení přečteme. Doufám, že se vám to teda líbilo a zase někdy ahoj. Čau.